No, tady dáme na takové prezenty, kdybyste si to chtěli nechat odepsat. Díkám to. Release in fact was 4-track cassette demo. We decided to release it because this thing is a mini album, just throw it out here and see I wasn't even sure after I left the Depeche whether I should continue with the Recoil project as it had been. But I thought that actually it had evolved quite interestingly and it made more sense to me. Takže dámy a pánové, dovolte, abych vám představil pana Alana Wildera. Prosím, 1 minutu na fotografování. Takže děkujeme fotografům. Prosím vás, když tak vypněte mobilní telefony a myslím, že tisková konference může začít. Prosím, že když tak si jdete s ty mikrofony, pokud chcete. It's alive. Hello. Takže prosím, vaše otázky. Vlasák. Na té redakci je největší akcent na společenská politická témata. Proč to tak je? Well, they say that on this record, Subhuman, there's a stronger stress on political and social themes. Why is that? Okay, well, first of all, is that okay? First of all, good morning and thank you for coming. Takže bych vás chtěl přivítat a děkuji, že jste přišli nejdřív. It's a nice surprise. Whoa! It's a nice surprise for me to see so many people turn up here, and you know, it's great to be in Prague. Je skvělé, že vidím tolik lidí na této tiskové konferenci a je skvělé, že jsem zase v Praze. So, to your question about the album, with all the Recoil albums, it really just develops as it goes along, and it very much depends on the vocalists that then come in after I put some music together. You know, I then find some vocalists that I will think suit the music. Then I leave it to them really to decide what to write about. V podstatě projekty Recoil se vyvíjejí za pochodu. Záleží všechno na člověku, který přijde jako vokalista, kteří se střídají. A já mu dám potom volnost vybrat si, čím se chce v té písničce zabývat. Potom, co v podstatě vystavím tu skladbu zvukově. So, I mean, to elaborate on that, Joe Richardson, who's the main singer on the album, came up with lots of different songs, and one of which is called 5,000 Years. And for me, that was the most pivotal song. It seemed to be
the best song to sum up everything on the record, and you know, it's clear that particular song, 5,000 Years, is clearly about religion and conflict and how they relate and what we haven't learned over the years. So to me that seemed like a very strong central theme to the record. Hlavním zpěvákem na té poslední desce Subhuman je Joe Richardson, který přišel s mnoha písničkami a mnoha nápady, jak by měly vypadat. Je autorem písně 5,000 Years, kterou pokládám za jakési ústřední sjednocující téma celého alba. Je to o náboženství a konfliktech, které tedy vycházejí z různých náboženství. And the other interesting thing, because I had a break of 5 years in between the last album and this album, I think subconsciously all the things that have happened in the world in those 5 years have had a kind of effect on me, and so perhaps this now comes through in the music as well. A víte, já jsem taky od té minulé desky k této uběhlo 5 let a já si myslím, že jsem podvědomě do sebe dostával veškeré ty věci, které se ve světě za tu dobu udály. Tak prosím, další otázky. Proč se vybral konkrétně do Čecna a jak se utkal vůbec s blues konkrétně do Čecna? Well, why did you choose Joe Richardson in particular, and tell us about your relationship with blues? Well, blues is a strong theme that's turned up many times in Recoil music, and this time it was no different. You know, when I started working on the music, it had this kind of blues feeling again. And so I just wanted to find a singer that would really enhance that, someone that would be a really authentic blues singer. And that's when I searched using Google, the internet, so using modern communication methods to try and find someone. And he was one of the first people that came up. Víte, prvek blues byl vždycky přítomen tedy v projektech Recoil. Na tomto albu jsem se snažil najít někoho maximálně autentického, někoho, kdo by to blues přímo stělesňoval. Tak jsem použil takové ty hledací metody na Google, přes internet a našel jsem Joe Richardsona, o kterém si myslím, že těmto řekněme, požadavkům zcela vyhovuje. Další otázky? Mě by zajímalo v případě, že by se katalogy Depeche Mode neprodávaly tak jako doteď, zda by byl Alan více produktivní a je hudba směřovala víc k věci. The question is, there hasn't been this success of like re-releasing Depeche Mode albums. Do you think that you would be more mainstream oriented? You know, thinking of the possible, you know, business commercial success of these efforts. Well, I suppose, you know, you could say I've done that, you know, so therefore it makes more sense to do something very different. I mean, when I first started the Recoil project, that was the idea, to do something that was opposite to Depeche Mode, because I was already doing that. And really, it's just gone on and developed from there. So, in a way, yes, I suppose is the short answer. Víte, já si myslím, že jsem to udělal. Jedním slovem, já jsem ty věci dělal, to byl hlavní důvod, proč jsem založil tedy Recoil, dělat něco, co se tedy liší od toho, co Depeche Mode dělali. And just say congratulations for the first Depeche Mode question. Special prize? You're the first one, yeah, special prize for okay. you. Máte zvláštní cenu za první otázku týkající se Depeche Mode. Děkujeme vám. Maybe I saw the question a little bit different. Yeah, I know, I accept that, yeah. Okay, so can I put the second point of view of this question? Course. If the catalog of Depeche Mode wasn't so commercially successful, would it press you personally to make Recoil much more productive, and the Recoil project to be much more commercial? Well, I would need the money, so yes. Takže otázka na trochu poopravnou otázku, já jsem to přeložil jinak, máte pravdu. Otázka v češtině zněla, kdyby se katalog Depeche Mode tak neprodával, dělal byste komerčnější věci? Odpověď zní, potřeboval bych peníze, tak asi ano. But the serious point is that I'm very lucky that Depeche Mode has allowed me to
be secure, and therefore I can make my music that I really want to make without the compromise of worry. I don't worry about commerciality. You know, it's a natural process for me. A zároveň bych chtěl jedním slovem říct, že jsem moc vděčný za to, že ty Depeche Mode mě takhle finančně zajistili a že otázka komerčnosti nebo nekomerčnosti mě vůbec v hlavě neběhá. Další otázky? Maybe it's very hard to put together all the musicians and guys working on a Recoil project for 12 years. But is there any chance that we will see you somewhere on stage with Recoil project? Yeah. Má hodně práci prostě shromáždit lidi za takovou dlouhou dobu, různé lidi do nahrávacího studia a muzikanty. Je nějaká šance, že bychom vás viděli živě jako Recoil projekt? It's not the first thing on my list to do, you know. It's possible, of course. It would be maybe a bit difficult, as you say, because of the different musicians, different singers. So, to do it in a traditional, conventional way, probably not. But that doesn't mean you could not do some kind of performance. You know, it's quite possible you do something with film, with some pre-recorded, some live, you know, maybe with one vocalist. So anything's possible. At the moment, there's no real plan to do it. Tak tato úvaha tedy nestojí na prvním místě v mém žebříčku, tedy co plánuji. Jak říkáte sám, bylo by to velmi těžké dostat různé muzikanty a udělat klasickou tedy koncertní show. Možná by to šlo s filmem, s nějakými přednatočenými pásky, ale jak jsem říkal, já se tím momentálně nezabývám. Další otázky? Mě by zajímalo, jestli ta Alanová obliba v blues má svý počátky už v době Depeche Mode ve skladbách, jako je Black Day, Personal Jesus, I Feel You, maybe. Tell us about your relationship with blues. Yeah. When did it begin? I mean, there were some names of Yeah, songs where you can hear the influence of blues. Yeah. And that actually, a lot of that also comes from Martin Gore, who's very also into gospel music and, you know, blue. I mean, the feel of I Feel You, that's Martin guitar. So, but it's also very important for me, I think, because it's really the roots of all popular music. You know, when I was growing up in the 70s and first exposed to pop music, you know, glam rock era, I very quickly wanted to search back and find out where this music had come from, and that always leads you back to blues and gospel and American music. So it's just something deep in there, I think. Musím říct, že ty skladby, které jste tady jmenoval, tak poměrně často to vychází od Martina Gora, který má taky rád blues. I Feel You, to je přímo Gorovo prostě totožnění se s blues. Já, když jsem vyrůstal v 70. letech, tak jsem poslouchal glam rock, ale záhy jsem tady se pocítil tomu dostat se někam hloub, protože považuji blues za kořen, tedy populární hudby. And the other thing about that is that I didn't want to just make a pastiche blues record, you know. I want to do something contemporary and modern with it. So to me it's very important to mix the styles and mix the genre to create something sort of new out of it. Zároveň jsem nechtěl vytvořit nějakou nápodobu blues. Já jsem se snažil o něco maximálně autentického, o něco, co by a zároveň současného, co by spojovalo tedy různé žánry hudby. Now the question is, do you remember how many times have you previously visited Prague, no matter whether during the concerts or privately, and have you got any specific memories to Prague? Otázka týkající pobytu v Praze. Kolikrát jste už byl v Praze a máte na to, ať už tedy jako koncertovat nebo soukromně, a máte na to nějakou zvláštní vzpomínku? I've been here for a photo session with Anton Corbijn in, I think, 1988 or 87, 88, something like that. And I remember we found some very beautiful parts of the city to do the photographs in. But I noticed quite a big difference from then to now. How much more colour there seems to be in the city and more activity. But my memories are quite vague.
And then the other time is for Depeche Mode concert, which was fantastic. I mean, any time we played anywhere kind of Central, Eastern Europe, you know, was always great audiences, and Prague was one of the very best. Na příletu si vzpomínám, protože zhruba myslím v roce 88 tady dělal Anton Corbijn se mnou nějaké fotografie, pamatuju si na tu čtvrť romantickou pražskou, ale musím říct, že od té doby do teď se to hodně změnilo. Praha je barevnější a jakoby živější. A jinak koncertování z Depeche Mode, na to si vzpomínám, i když ne moc dobře, ale musím říct, že veškeré koncerty, které jsme tehdy podnikli v střední nebo východní Evropě, byly pro nás ohromným zážitkem. I think the photos from Anton Corbijn appeared in a book called Strangers, and they're really lovely photos. You know, I mean, it's a great place to do photos. Ty fotky od Corbijna se objevily v knížce Strangers a myslím, že byly úžasný, protože Praha je skvělé místo, kde se dá skvěle fotografovat. By zajímalo, jestli s ohledem na krizi hudebního průmyslu v současnosti nezvažoval třeba to, že by album nebo jeho ambientní verzi uvolnil pro fanoušky k downloadu na internetu, tak jako to třeba udělali Smashing Pumpkins svého času. Considering the drop of success in business, in the music business, have you thought of like making it possible to download your album, maybe the instrumental version for the fans, as the Smashing Pumpkins did? Yeah, possibly. I mean, maybe we should ask Prince this question. No, víte, možná byste se mohli nás zeptat Prince. The thing about Prince making his album free is very easy for Prince, you know. And for me, maybe that's also easy. But for the average struggling musician, it's made it very difficult, you know, because where is he going to make his money from now? I mean, you know, I think I try to embrace the new technology, and I think it is inevitable that in the future, I think we probably will all give music away. But the musician still has to find a way of making a living. So what do? You know, it's very difficult to reconcile working for a year and a half on a record and then just giving it away. Princeovi se to snadno říká, protože ten má možnost vydat desku, vlastně rozdat jí lidem zadarmo. Já bych možná takovouhle možnost měl, ale co takový průměrný muzikant, který bojuje prostě o chléb prostřednictvím svých nahrávek. Vůbec je těžké si představit, že vlastně rok a půl pracujete na nějaký desce a pak tak jako dáte. Já jsem se snažil maximálně víc vstříct novým technologiím a je docela dobře možný, že za nějaký čas prostě hudba bude volně k dispozici. Ale kde by ty lidi měli brát peníze teda na obživu? Mohl bych na to navázat a dát argument, jestli tady nevidí cestu v živém hraní, v tom, že by tak jako většina muzikantů v současnosti má ten většinový zdroj příjmů nikoli z prodeje desek, ale vlastně z živého koncertování nebo z živé produkce muziky. Well, since record sales are struggling, a lot of artists decide to play live. Yeah. Would that be a solution? Well, yeah, go on. Yeah, that's good. Yeah, of course it is a solution, you know. Unfortunately, it's not a solution for me, but yeah, this is the way the music business is obviously going now, and I don't really know what the answer is. I mean, it's just you have to try to embrace the new technology, the new ways of buying and selling music, and try to find more inventive ways to promote yourself, I suppose. No, máte pravdu, to je samozřejmě cesta, ale bohužel ta cesta není pro mě. Ale myslím si, že takhle někam se to orientuje, ten music, hudební business. Well, just trying to find new ways to invent. Já si myslím, že my se snažíme víc vstříc prostě těm novým technologiím a novým způsobům, jak prodávat. A možná to bude chtít od nás, abychom se naučili prodávat jinak a jinak propagovat tu hudbu. I mean, one of the ways, you know, if I'm not going to play live, then obviously something like this and the release party that we have on Saturday, that's perhaps a new way to use promotion, maybe more events like that, you know, because I do realise it's important to
have first-hand communication with your fan base. And so for me, that's the only way at the moment I can really do that. Já si myslím, že to, co dělám tady dneska, co bude v sobotu, totiž ta party představovací, že to jsou jedny z možných způsobů, jak tu desku představit. Pro mě je zásadní setkat se s těma fanouškama a přímo osobně. Takže to je to, jak, možná to je nový způsob, jak ty desky prodávat. We recently held a similar event in Berlin for the same kind of thing, and it was fantastic, a success, you know, and everyone was really enthusiastic, and I met a lot of people, and it made me feel good, but also it was nice for the fans, I think, so. Nedávno jsme takovouhle podobnou akci dali v Berlíně, vypadalo to fantasticky, lidi byli nadšení a já jsem z toho hlavně měl dobrý pocit. Sorry for the jump, but back to the topic with the Corbin. Your videos still has got a feeling like the Arthur Corbin videos, even a lot of different directors working on your videos. The question is, are your videos under your approval, strong approval, or maybe better description of the question, what's the creative process of your videos? Do you have any brainstorming with the directors or some common communication with them? Podle mého názoru i vaše nové videoklipy s Recoil silně připomínají takovou tu korbinovskou estetiku. Otázka je, jak máte vlastně videoklipy pod palcem vy, jak rozhodujete, nebo spíš mi řekněte něco o tvořivém procesu při vzniku videoklipu. It's pretty much the same process as when I make the records with collaborators and singers. I try to choose people I respect and then let them come up with their own interpretation and ideas. And then from there, we have a dialogue and we talk about it and refine it. But I don't dictate what it should be. And it was really the same thing with Anton Corbin. It was his interpretation more than ours. Víte, já se snažím spolupracovat s lidmi, kteří dělají videoklipy, stejně jako s lidmi, s kterými natáčím desku. To znamená, že nechám přinést do toho něco ze sebe. Pustím jim to a nechám je tedy, vyslechnu si jejich interpretaci. A to, o čem mluvím, ta interpretace, to dělal vlastně i Corbin. I think one of the great things about not being in a group is that I can control everything. But it's important to say that when you work with other people that you don't dictate to them. It's more like a film director than a dictator. Já považuji za nutný říct, že když nejsem s kapelou, tak mám vlastně svobodu rozhodovat o tom, co dělám. Ale zároveň s lidmi, s kterými spolupracujete, vy nemůžete diktovat. Já nikdy nechci diktovat lidem, co mají dělat. You are very well known that you have a huge collection of videos from Depeche times, and you have also used lots of different versions of songs, no matter whether remixes or ready for live playing that never been heard. Is there a chance that these versions will be someday in future released by you, or this video archive that you've got will ever see the light of this world? Slyšel jsem, že máte poměrně rozsáhlý videoarchív z dob z Depeche Mode a že máte taky velké množství nahrávek různých remixů. Chtěl jsem se ptat, jestli tyhle ty věci někdy spatří světlo boží tedy. Okay, well with the films, yeah, it's true. In the early days, I used to take a video camera in the early 80s everywhere, so I do have a big collection. And some of that collection has been used recently we did a lot of remasters for Depeche Mode, and there were some films included with those. Some of that is my footage, but there is more. You can do that. Máte pravdu s tím videoarchivem. Já jsem na začátcích Depeche Mode všude tahal videokameru a všechno jsem natáčel. A je pravda, že na těch remasterovaných verzích, na těch dvoj CDčkách, co teďko vyšly, tak, nebo CDčku a DVD, tak některé ty záběry pochází z té sbírky. But the rest of the footage is very private, you know. I'm not so sure it's for public consumption. No a to zbytek, co máme, je poměrně privátní, tedy osobní, takže nejsem si úplně jistý, jestli to je pro veřejnost. But luckily, because I'm doing the filming, it's the other people that have to worry. Ale co je štěstí, protože já tu kameru držím, tak ty lidi před kamerou se znemožňují.
And about the sound? Yeah, well, there's not so much stuff that you haven't heard. I mean, yes, I think what he's saying is I used to prepare all the live shows, and we used to do alternative versions of a lot of the tracks. But most of that, you know, we performed live and everybody has heard. There isn't really other stuff. Těch zvukových nahrávek zase tak moc není. Možná jste měl na mysli, že na koncertě jsem vlastně dělal ty přenotočené věci a dělal jsem i alternativní verze různých nahrávek, ale tohle ti slyšeli, to proběhlo na koncertech. Jinak tedy zvukový archiv není zase tak rozsáhlý, jak si myslíte. Prosím, další otázky? Tak já bych se možná zeptal, jestli v rámci tedy Recoil projektu nezvažoval, že by spolupracoval s lidma, kteří se podíleli na tvorbě desek Depeche Mode, kteří si myslím byli na stejné struně jako Ellen, mám tím konkrétně na mysli třeba Greta Jonese jako producenta. The question is about whether you considered working with people who had worked with Depeche Mode in the past and were on the same wavelength in a way, like Greta Jones. Greta Jones, for example. Okay. Yeah, I mean there weren't. Well, Paul Kendall, who I work with now, he also worked on Depeche Mode briefly, and